Vážení spolobčané, vážení jablonečané, začíná nový rok, rok 2021. Ten minulý byl velmi komplikovaný a složitý především z důvodu epidemie COVID-19. Rád bych vám proto popřál, aby pro vás, pro všechny, ten letošní byl rokem lepším. Přeji vám především zdraví, štěstí, optimismus a pevnou mysl. Podporujte se a pomáhajte si navzájem.